Čer, máte nějaký otázky ohledně G-Fuelu? Já jsem nějaký napsal. Máš dotaz? Počkej, je to křehké tento balík. Ne, tak jako reálně nejčastější otázky, co lidi píšou, jsou doslova, jaké je můj nejoblíbenější G-Fuel. Což prostě je Sarbul, Jagrak, PewDiePie. A nevím co asi reálně, ještě. Tady ty dva jsou lidi nejlepší reálně. Ty jsou prostě jako top 2 of all time. To se ani není lepší než ty dva. Jako Mr. Flavor je dobrá, jak svině taky. Ale to už myslím, že není. A ten Brainfuel nemá. Samozřejmě je kód BoostBand, že jo, pokud mě chcete podpořit na Brainfuelu a mít 5% slevu. Nebo se mě často lidi ptají, jakože jestli mají koupit starterky nebo rovnou tubu, že co si mají koupit. Jako to nevím, jako reálně nejlepší je podle mě si koupit starterky prostě. Protože tam máš free shaker, plus tam máš 7 příchutí a zjistíš, jestli to vůbec chutná nebo ne. Takže reálně starterky je dosáhle nejlepší. Na začátek podle mě. A nebo pak nechápu, proč se mě jakože někteří ptají, jestli to můžou pít, když tam je kofein, jako to je na tobě, že jo, nebo na těch rodičích. A nebo si můžeš koupit tady G Fuel Hydration, který je samozřejmě bez kofeinu, že jo. A nemusíš to řešit. Ten Hydration chutná ráně úplně stejně. Jako chutná trochu jinak, protože tam není kofein, ale je to v podstatě úplně stejný, že jo. Já jsem koupila dva shakery, k tomu pak dvě tuby, samozřejmě s kódem BoostBand. Ano, tak to má být správně, Meraku. Počkej, já to musím něčím otevřít, ale dá otevírákos. Pak se mě dostali někteří ptají, kolik dávek má tuba, jedna. Což nechápu, proč se mě na to někdo ptá, když to je, co má Brainfuel dostat napsaných na stránkách. Ale tak jako jedna tady ta tuba vám dá 40 shakerů, kdyby někdo dostal, neuměl číst, což asi někdo neumí. Když se mě na to ptá. Dej do. A máme tady Juice. Kamu tady tyhle ty dva jsem měl minule. Ten růžový je actually dobrý, ale to zelený jabko mě zase tolik nejelo. Hlavně ten Juice mě přijde, že je víc takovej to, nebo celkově, že i ty ostatní věci, že jsou takový... prostě G Fuel je takový práškovej. Ty ostatní věci mě přijdou spíš jako limonády. Já nevím, jako mě, ne že bys pil prášek, ale prostě mě to víc chutná, když to je to. Když to je práškový. Samozřejmě PewDiePie, nejlepší příchuť. Tady je Doozy Fruit. To je nějaký kyselý ovoce. Jsem zvědavý, jak bude chutnat. A pak je tady Rainbow Sherbet. Co jako nechápu, jak bude chutnat, jestli jako bude chutnat jak nějaká duha nebo nějaká zmrzlina. Ovšem pak je tady poslal Brainfuel ještě nějaký plechovky. Což absolutně nevím, co je. Ale nevím, co je co. Já si to položím. Počkej, to je nějaká modrá. Tyhle jsou extrémně zabalené, aby se nerozjebaly, že jo. Spíš nevím, jak to já otevřu reálně. To budu muset nějakám o... A ne, roztrhnu to, jak se to roztrhnu. Vůbec nemám pojetí, co to je za plechovky. Já vím, že... Brainfuel máte X-Gamer, ne? Na e-shopu. Tohle nevím, co je. Jo, tohle je ten vlastně. To je ten čaj, nebo co to je? Yes, to je tady tohle. Pístý. To je nějaký huge, ale to není půl litru, ne? Kolik to má? Tady nepíše nikde. Jo, 700 ml. To jsou tady tyto. Pístý. To jsou tady tyto, co má Brainfuel na tom. Jak jsme se minulé koukali. Tady, ledové čaje. Jo, tak to bude broskev a ten druhý bude mango, podle mě. Počkej, dáme taste check. A až to bude chutná jako nějaký ledový čaj, jo? Citronový. Jo. Tohle je dobrý, actually. No mi došlo, že to je citron, když tam je obří citron. Huge citron. Já jsem herec, já to hraju.
Ale dobrý, actually. No, že moc, je moc ty čajné jedou, tak tohle actually good. Krát jsem si myslel, že to bude mít bublinky, ale má to žádný bublinky. To druhé je ta peach. A pak je ta mango green tea. Jo. Mango green tea. To je huge, ale to je blackovky, what the fuck. Pak ta last bude peach. Hádám. Peach. Co bude lepší, peach nebo mango s těch dvou? Ale jako ten citron nechal jak svině. Ještě je to studený, jak to bylo to. Je to ještě dobrý čaj, škos. Jak to bylo venku, jak to ještě studené. A je to moc dobré. Moc mi to chutná. Moc dobré. OK, dobrý. Finito. Čemu musel jsem zrobit unboxing na YouTube, omlouvám se.